ať se máš dobře. Tak to jsem ti přivez z té mý zaoceánský cest. Tohle je odnikat z Karibiky. Tak já ti teda poplavám. Dostala jsem takové praktické dárky, jako krémy třeba na obličej. To my ženy máme rádi. To potřebujeme. No, tak já vás nechám vidět. Ne, já jsem dojatá, protože teď před tím, než...